Pro další takovýhle díl 10 000 lajků a seženeme 10 lidí na tady tu hru. Takže chlapi, dostali jsme další prachy za mých prezidenta, jdeme na to! To bude znovu, za free. Já bych to udělal i za free. Dobře, tentokrát jsme tři útočníci, chlapi, jak to vezmeme? Mori, já půjdu s tebou do vrtulníku a pak se půjde v autě, či? Dobře, a nebo můžu vytížit do motorce. Na motorce, dobře, já zítra řídím, jo? Minule jsme se dozvěděli, že Cuky řídí úplně. Ne, Cuky je skvělý řidič. Ty máme vrtulník jak kao, to je super, jdem na to. Mám strašně opět taktiku, která mě napadla. Oni mají tak. Než jo, a my máme instrumenty, ty vydrží třeba 5 C4. Já si na toho instrumenta se předu, přilepím C-čko a rozjedu se do nich a odpálím to. Já to přežiju a oni cípnou. Ale nesmíte to vynášet dál, jo? No jasně, a používat proti mě. Takže nastupuju klipově, jako jo. Jo. Takže já jdu vyzvednout, jo. Počkej, jo. Kde jsem, já jsem tady nějaký sadek. Počkej, motorku, ne? Vem si instrumenta, počkej. Sadek, ty tady vole, strašně málo místa. Vem si jinýho, jo, tohle si co mám já, tak to si vem taky. Já mám připravený odpalovací systém. A on je ta žlutá tečka, jo? Jo, tam jedem. To pak uvidí, to je zóna, kde je, a pak ho uvidíš, až tam budeš. Jo. Probíhám to tady někam, ty vole, snažím se schovat ty vole, tady do, vole, do trávy, jo? Můžeš se do trávy, to nemá jak selhat tohle. Jsem zvědavej. Víš, co to znamená, jo? Prostě musím ty být dobrý. Ty vyzvědáváš prezidenta, my tě krém. Co? No, zabijeme. No, zabijeme. Jo, my jsme vlastně vrazi, a jo. Teda, ty zabíjíš prezidenta a my taky, to je dobrý, ne? Nízkej přelet, Fasťo! Ukáž? Ty debile bacha tyče, sloupy, všechno, Honzo! Já vidím, neboj! Dobrý, hledejte, co? Hledejte šmugle. Tamhle jsi rozkotal. Kde? Vidíš se tohle někde? Jo, na poli. Taky nevidím. Tady, počkej, nevidím sleduj. Pole. Tamhle je to. Tamhle, jo. Teď to bude trošku těžký, ale pro něj. Počkej, já tady trošku půjdu to, nížejc. Už tady lidi, už je tady hledaj, ty. Jo, viděl jsem je, udělal to křoví. Viděl jsem to. Nevím o mě. Nejí o tobě. Říkej info, co mají za vozidla, dík. Mají vrtulník. Jenom vrtulník? To asi. A vy nevidíš tam pohyblivou jednotku? Jo, vidím, už ještě tam někdo běhá. Ten běhá vedle mě? Tady hned. Hledejte, odkud jedou radši. Dobře, budeš je střílet, Cuky, jo? Jo, já hned čumím, odkud by mohli přijet. Já koukám, že by mohli z druhé strany než my. Já nevidím vůbec. Hele, jděte. Na co je tvoje ta taktika, když má vrtulník? Tak teďka. Tamhle už je vidím! Jo, před vidím. Náma, před náma! Pal! Co než jsem takhle skáču? Ale v popisku. Máte když tak naše hackery. Má tam meruňku, malinu a citrus. Budeme tady si je kopíte. Na Levnom shopu, který je i sponzorem našeho hauzu. Už po mě střílej, už po mě šijou. Aha, teďka ten... Počkej, ten já zkusím trefit. Dopravajte. Ty po těho vyzvedáváš, jo? Počkej. Doprava. A všichni mu tak doleva. Počkej, letí raketa na vrtulník. Výborně. Dostali raketu. A to jenom jeden. Jak jeden? Raketa! No to je Batman. Tam je druhá na cestě, druhý na cestě. Tamhle vidím. Já vím. Oni vzali dva obrněný kámo vozidla, oni to udělali do sachy. Běhám za tobou. Stoj. Tady někdo s motorkou. Vydrž. Nabejte ten motorku ke mně, rychle. Už běžím. Motorku ke mně. Rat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 a. Je první mrtvej, není? Tamhle víc vyzvedává. Možná, že bude druhý rozvědávat, až nevím. Běhám za tobou. Stoj. Tady někdo s motorkou. Vydrž. Nabejte ten motorku ke mně, rychle. Už běžím. Motorku ke mně. Mám C4 na autě. Dobrý. Dostal ještě další raketu. Furt žije, prostě. Ta auto má hrozně málo už. Ty vole, on střílí, už má prezidenta, tamhle ten. Já vím. To je moje. Bum! Nevyšlo. Pojď, sunej ho. Tu dávám vrtulník, snažím se sundat vrtulník. Trefte vrtulník, dejte vrtulníku, dejte bomby. Já se snažím. Pal. Zastřelilo v tým kulomečím hnízdě. Já se snažím, kámo, no! Ale ono to prostě ne... Hůňáša zabil! Víš, kolik jsem mu dal hitů? Je. Dobrý, už máme motorky, Hoši, musíme za ním, no. A střílej, jo? On dává docela bomby, ty. Jdu doleva. Mrtvej vrtulník. Mrtvej, nice. Jak letí? Nice. Let's go. Máme ještě HPčko, dobrý, je to v cajku. A jeď ty vole, ty blázne, utíkej, ujížděj. Borec, pozor, záda! No je za mnou. Jump, hop! Asi bomby, jo? Ty, jo. Dík, to jsem hodil dřív! No teď to hodil, tak jo, jsem to hned konul. Pozor! Už jsou v klidu vyřešený za chvilku, boom! Jo, dobrý. Let's go, ten tam řeší docela. Bok, ty vole. Ty tam řeší docela, ty vole. Krásk, ty vole. Hlavně taky nesmíme zapomenout na merch, který máte taky v popisku. Takže když tak,
nakupujte. A k tomu jsem si ještě pro vás připravil nový merch. Moji novou kolekci Golden Edition je ze zlaté nitě, jakože fakt zlatý. Jsou tam penály, flašky, baťohy a nová mikina, takže určitě běžte a kupujte. Máte dokonce označení, že je to Golden Edice, takže budete speciální. Vole, já jsem se spawnul někde úplně v piči, já ho ani nedojedu. Je mrtvej? Je mrtvej? No, pojďme, musíme prezident, do mrtvej. Rychle. Musíme rychle pro frézu. Já nevím kam, kde je, ale. Pro frézu, rychle. Botman za náma. Botman přede mnou. Zestřelíš ho? Já jedu. Jeď. Tady se oni. Já se oni postaram. Jedu za ním, ty vavy jsou hrozně rychlí. To jsou, no. Botman je hodně za náma, jeďte, ty vole mori. Dobrý. Jeďte chlapi, jeďte, bum. Jaký kámo, my tam máme pale háro. Těchni píči jsou na hovna, jeďte, máte láčes. Ty vole, NPCčko jde za námo, vole. Skudy už jsem mu dala světla, neuvidí na cestu. Jeďte, máte láčes. Kámo, nemáme láčes, víme, jak nás doháněj. A tam jste za chvilku už, někdo se vyboural. Jsem ho střelil určitě, jsem mu píchl gul. Ne, nechně, papaparup, já dobrý už. Kokot, nice. Bacha, benzínka, musím to obět, a to nevybuchne tady u nás. No to obět, no. A jsme tady, chlapi. Kámo, já ho nemám šanci dohnat. No tak GG. Kámo, ta motorka vůbec nedrží. Budu už na letišti skoro, to už budou mít, vole. Kámo. Dobrý, tak ale aspoň víme do příště. Yes, pohodě, hoši. Za mě, myslím, že to postral Dominik, že střílel jako kokot. Ne, kámo, já střílel přímo do toho auta, vole, jo, aj na to dělo. Keci. A nic. Já jsem viděl, jako dal z tomu jako hodně rakety, vole, no. A budem ono to, nic, ale. Musím změnit příště taktiku, víme, ty vole, že ty obrněný auta takhle ve dvou jsou dobrý, ty vole. Hodně vydržej, no, hodně vydržej. Hodně vydržej, já jsem mu dal dvě buty, že jo, C4. Jsem coach. Hedlák. Já jsem profi řidič, jakoby. Ty jsi v zácviku. Já jsem profi řidič, kámo, jsem to odřídil celý, dobře, kámo, hůňáče jsem vyzvednul jak nikdo. Okej. To si pojďme další hru, budeš mi možná jakoby rank up. Zatím si zácviku, ti říkám. Teď a co jsem... já teda? Co ty jsi seděl, udělal jsi to dobře. Počkej, my jsme teďko jakoby útočící, jo? Nevím, počkej. Teďka jsou útočící, no. My teďko budeme útočit, takže coaching, jo. Coaching! Chceš coaching? Nos. Ty piče, přemýšlím. Tady tohle je totiž jako nebezpečný. Vezmi, já bych vzal jo, ale oni jsou teďka tři body. Já budu střílet, hůňáči, znáš se. No ale právě že já... Lipo řídíš kulomet. Tak počkej. A ty tak, si hňáči, krosku. Tak jo. A budeš je ničit, jeď. Dobře, budu je ničit, okej. Jakoby, já jsem asi ochranář. Já jsem ochranář. Ty jsi jak jo. Tak zůstáváme takhle. Teďka, když jsme ve 3-3, tak budeme vstávat. Asi jo. Tak vezmeme zase obrněný vozidlo. Vy jako můžete vzít vrtulník, tady možná bude dobrý. Nemůžu vlíct do toho letadla zpátky? Já to neumím, že jo. Musel Mori řídit, chlape. Tak já si pak dám na příští kolo numeriku a budu řídit já. Yes. Já utíkám. Kámo, já jsem úplně vajzlu, jo? Jakože já jsem utek úplně někam do píči. My jsme jako hodně daleko, takže nám to bude trvat díl. My tě tam budeme hledat, Mori, neboj se. Já jsem, kámo, u budky někde, kámo. Já jsem úplně v píči. No tak kámo, to jestli ho jim přijedu. Tak já se vrtvej. Připrav si C4, hňáči. Jasně. Ty si odpalovat... Ale čím se odpalujou? Gečkem. Hodíš a gečko. Až ti dojdou, tak se nech zabít a máš dalších 5. A počkej, já si vezmu první teba. Ty seš SMGčko, ne na to. Máš krycí jméno Suicide Bomber. Tady někde je teda, jo? Jo, tady máš levou kruh, jeď tam, do ní. Yes. Jsem úplně u hlavní silnice u křovíčka. Já už asi vím, Fáste, proč jsem nezabil toho Hoří, uděla. Jsem u hlavní silnice, u té vody u křovíčka, v křovíčku jsem. Oni jedou v autě a mají motorku ještě. Okay. Oni jedou kolem mě! Jo, já asi vím, kde ty vole. Ty pičo, oni projeli kolem mě! On je tady někde v křoví, ty pičo. Jak to víš? Kurák. No to protože jsem tady už byl prezident, že jo? Aha. Tady bude někde vole v nějakém... Projíždí to víc, to pole projíždí. Vemte si tu pravou, já beru tu levou. Jo, jeď. Okej. Já ho najdu. Tady teď jedeš kolem mě kousek, Tady jsem, vyběh jsem, před tebou, běžím. Vidím. Jo, to je u Fásti, dobrý, dělej na běhní Fástiovi. Nastupuj. Dobrý, a já budu dělat jeď. Jenom krycí auto, jeď. Můžeš střílet, oni taky střílili. Jo, jedu. Oni jsou hodně vzadu, dělej zbrej. Oni vůbec netušej. Napravo, vyzvedli ho. Já už ho vyzvedli? Hňáči, rychle. Co sleduje. Jak to, že tam byli tak rychle? To jsme piči. Oni dali toho pusy taktik na silnici. Jeď! To poslali jako kokot, jeď! Ty vole, tak to bylo dobrý jako kokot! Cuky, běž je vystrašit! Jo, na křižovatce, počkej. Ne, já jsem vyskočil! To je debil! Smrdí ty vole, kundy skudvený. Nevadí. Tady, pípací červená věc. Vidíš? Tohle to by tě one shotlo.
Udělal jsi to dobře. Pičo, to vole. Budou další, nejezdí po silnici, nesmíš teďka nejezdí po silnici, to je past. Přijatelný ztráty. Počkej, já jdu vystrašit, Přijatelný ztráty. Publikovatelný stát. Hoši, přežili. Už jedu, tyva, hoši, už jedu. To brzo. Ale vole, já jsem tam hodil hubu, nejde nic. Oni nejedou, ale. Oni se fajtějí se mnou. Ty pičo, dobrý, hoši, já to tady budu držet. Vyjeďte, prosím, vyjeďte, hoši. Ty jsi kokot. Paso, ty jsi to dojebal. Teda Fasťo, pičo, uňáči, kurva. Ty lajstrý. Zílim, dobrý. Dobrý, kámo, tady to se mi trolil jak kokot. Easy. Tak to bylo dobrý, hoši, já byl jediný obětavý pro tým. Ty vole. My jsme tu, šéfe. Je. To tak se nám zničilo, to je udělali vyhráli své, to je jedno. Jsou na letišti, vole. GG. Oni tam byli tyva na to. Trolíte. Kámo, jakože tam byli takhle rychle, ale no, protože on úplně doběhl tam někam k ním. Teď já se jim jdu vysvát, kámo, počkej. Kámo, co to bylo, kluci, ty vole. To jak to, že tam byli tak rychle. Kámo, bude, že vysekala celou růzu off radar úplně. Prý se uděláč vysekala, byl off radar kokot. Ach jo, vole. Tak co jsme teď, hoši, jakoby? Hoši, já vůbec nevím, jakou máme udělat tej taktiku, ty vole, jakože to je... Taky ne. Jakože sedneme do vrtulníku a poletíme všichni jako tři, pojedeme všichni tři a budeme mít jako ty dva těžký kulomety tam na té střeše. To taky můžem, no. Pičo, můžem, ale to, vyzkoušíme to, chlapi. Dobře, od příště, jo, já potom si musím zapojit numeriku a budu klidně řídit, jakoby, ale teď komentáři ne, kam na sedáváš, Haso? Jo, já jsem myslel, že jsem cukým, aha, dobrý. Pojď. Budete oba dva v kulometu a tohle bude OP jako kokot, hoši, tohle bude OP, to OP! Právě teď jsem chlapi vymyslel taktiku číslo 2, která bude counterovat jakoby tady ty sneaky ataky, pak vám to vysvětlím za jízdy. Vy dva chlapi příště pojedete v kulometu, Huňáči, ty budeš střílet a budeš se snažit trefit je. Já jsem prezident! Ok, Huňáči, bereš si solo instrumenta, já beru znova odpalovací systém. Jsem v piči, chlapi, jestli já jsem prezident, jsme v piči. Schovej se, jestli umřeš na prezidenta, tak to nepokročím a livuju to. Já nevím, jak se běhá s ním. Shiftem. Kudy, jedu. Tam je nejhorší to, že jakmile ti střílí prezident, tak ty ho nesundáš z toho děla. Jo, sundáš, trefíš ho. No ale on hrozně přežije, víš. Za další atakování, tak to jo. Tak vy dva jedete kulometem, ty máš rankup na řidiče a ty budeš střílit, Huňáči. A budeš dobrý střelec. Budu, nejlepší budu. Jestli nebudeš, tak jsi skončil. Já vemu motorku a půjdu na tajnou misi s C4-kama zabarikádovat silnici. Proč jde? Já kamo vůbec nevím, jak dlouho to třeba trvá, než tady jsou týpci. Já nevidím nikoho z nich, letadlo je ale vlevo. Jakoby na místě u tý stodoly. Kde je letadlo? U tý stodoly. Tamhle. To musí být rychlá akce. A červený vrtulník znamená jakože nebezpečí. Jo, červený jsou proti tobě. Huňáči, musíš ho sestřelit ten vrtulník nějak. Chlapi. To je jasný. Já jsem ne, já nebudu střílet, já budu řídit, to musí potom. Na kraji zóny jsem. Počkej. To nás potom navedeš nás. Huňáči, ještě k němu nejezdí a ty buď co nejlíp schovaný umíš, v životě se neschoval, jako se schováš dneska, ti říkám. Nemám jezdit k němu, jo? Ještě ne. Jsem na druhé straně u kulometu, on bude tady, kámo, ti říkám. Ustřílim, vole, pro jistotu, kdyby tam byl. Je daleko. Kámo, nezvolí taktiku, že šel ke kraji jako ty? Běž, zkus to, běž co nejblíž. Já už je vidím, kámo, jak jedou, pozor, už jedou. Obě dvě auta vidím. Pojď. Bacha zase bude možná raketa. Pracuje se na taktice. Přesně, oni mě střílí, ty vole, už. Jo, to nevadí, pracuje se na taktice, počkej. Oni jsou sejmou, jo, to je docela dobrá taktika. Co jdeš? Zastav, jsem tady. Dostávám kotel. Okej. Počkej. Boom! Tamhle koukejte, tamhle na druhou stranu koukejte, na druhou, tam pal. Nenechali tam jenom auto, raketa. Jo! Ty pičo. Nevyšlo na vrtulník? Dostal! Všichni piči, jeďte. Pičo, let's go. Oboje střílet. Jak střílim? Jo, takhle. To tam vlezeš, dobrý. Kamo, ale když jsme tam botmena nikoho ani jeden netrefili. Nevím, no. Už ho mají naložený, jo? Už mají naložený. Tak jeden, pojď. Tak já tady zdržu botmena, jo? Jo. Hele, ideálně předjet auto a zastřelit řidiče. Já ho teď zdržuju, dobrý. Dostali hit. Bacha, záškodníci. Já musím se vrátit. Ne, Huňáče v piči, kámo. Ne, nejsem. Jak jako? Nejsem, chill. Huňáč, já to trolí. Huňáče, tref je. Bacha, bomber, oni se vysekali. Dobrý, chillem. Já jsem tam musel zajet, já jsem neměl vůbec zajít, že ty jsi jel doběhnout. Ti, co vypadnou z motorky, tak to jo, tak je nekropte. Neudělám to. Nejde nic, ty vole. Dostal. Sám musí rychlejc, dělej, jeď, pojď. Jsem zkusil raketu, vole. To už nejde, kámo, na těch motorkách, vole. Nebo jedou někam jinam, kámo, mají jiný ten výsadek. Jedou furt stejně, vole. Nejedou právě. Mají jiný výsadek, jeden dole. Něco mě bomblo. Já jsem zrovna házel mojí C4 totiž. Nevadí, motorka lepší. Nice, ty vole, nice. Tak jeď to fast, je v píči, kámo, to já se nevěděl, že budu mít jiný, vole. To mě...
Vás těla fofruj. Jinak nejefektivnější je, když jim píchneš kola. A nebudeš je dorážet. Co děláš, Cuky? Cuky! Dobrý, oni skočili dolů. Oni skočili dolů. Dobrý. Co bych dělal, když jsem ti nic neudělal, Mori? Ty jsi úplně odpálil. Pičo, už střílí. Ty pičo, uhni, kurva! Jako kotec, prdeli tady. Žebrát si slabý. Kamo, ty jsi fakt kokot. Kamo, mi tam mělo NPCčko. To piči, co to je? Normálně vystup, vem dělo a zajeb ho. Já se snažím se. Já ale oni vyježdějí, kde jste, ale? Tady jsem. Oni už byli dole úplně tam, do tamhle. Píči! Dvě rakety dostali. Ne, já jsem tohle nezažil, já nebudu hrát s huňáčem! Kámo, co jsi udělal? Já nemůžu tak nahoru střílet! Co jsi udělal, huňáči? Mě tam mělo NPCčko. Jak to, že jsem tě dohnal, ty magore? Nestřílej do mě! To seš ty! Jak to mám vědět? Tak mě vidíš snad, ne? Já ho nedojedu teď. To je škoda, ty vole, protože kamo, ty jsi vyjel, Cuky, ty natáčí a sejmul s mě. Dobrý. Odbouk ti to, odbne, zmáčkni tlačítko. Úplně špatný info. Kamo, kam jedeme vůbec, ty vole. Vohořila motorka, Ghost Rider tady projel. To já motorkou. Jsem třeba neviděl, ale. Tak to sorry, to já jsem neviděl, vole. Druhá, bum. A už píči. Jsem piči, už jsem taky mrtvej, vole. Vadí, no. Taky, ty píčo. To fakt Dominik! Sorry, to já jsem neviděl, ale že jsem udělal šát. Ty koko, ten tupej! Vozila motorka! Bumňáči! Čau. Všichni spektí jsou full dead. Let's go! Kamo, oni mě nemohli zabít a já jsem po nich nemohl střílet ani, protože ten kulomet nešel tak za mnou. Já jsem, kamo, tam mě tam bylo jen písičko, hodil nás prostě do škarpy, ty koko někam. Jo, to bylo extra. Dobře, Dominik je imposter. Nešlo nic, já jsem se toho degradoval. Dominiku! Pardon. A možná, že to bylo jinak, nejsem si jistý. Ty vole, oni spadli do příkopu, ale chápeš? Já vím, já jsem tam jel a já jsem... Já jsem ty vole, co to bylo? Co bylo? No asi jako, že jsme je nezabili. Aha. Jo, oni se asi pětkrát vybourali, kokoti. Kam? Ne, ale doslova já jsem jel, ne? Já se koukám jako na minimapu, kde jsou a najednou píču NPCčko tam zahlo. Full focus. Takže já střílem. Driver a Gunry, jo? Driver a Gunry, chlapi, jděte. Chceš střelec? Já střílem. Chceš střelec? Dobře, já jo, jsem střelec. Tak střílíš. Dobře. A jeďte, chlapi, bombec, jo? Hnedka. Řídím, dělej, Juňáč, pojď. Jo, jedem, jeď. Kamo, já jsem totiž přijížděl a Cuky, kamo, vyjel ze zatáčky a trefil mě z motorku, já jsem viděl úplně do píči, pak jsem viděl, že už je tam dole, tak jsem tam počkal a bylo to tady. Počkej, teďko nefástě prezident, ne? Jsem prezident. Na píču bylo to, že já jsem tam, kamo, přijel a ta motorka se vystakla o kamen a nežda z ní vyjet, vole. Můžeš letět, jakoby. Ne, nepoletím. Můžeš letět, nepoletíš? Nepoletím, kamo, mě sejmou rychle s tím kulometem, že jo. Dominik, ty jsi ale říč. Ty vole, když jsem se ti vyhejbal, no, ty vole. No, ale jsi říč a hovno. Máme slipstream, uhni. Jeď. No, ty jsi mě narval, vole. Kamo, ty zatáčíš ke mně, ty kokot. Odmene, najdi ho, prosím, kilni ho ještě dřív, než prosím. On tam, vole, zajebe cestu, že jo? Počkej. A nebudu moc hledět. Já něco zkusím. Volám Meriwether. Máš i, vole, kulomet? Nejde to tady, do píči. Tak, bazuku nebo něco? Raketomet. Mám jednu raketu. Tak, vole, potřebuješ se jim všechny do nich. Ty jsi bodyguard, ale jsi se hrozně daleko fast, jenom jsem ti chtěl, že musíš se schovat dlouho. Já vím. Pro další takový lidi 10 000 lajků a seženeme 10 lidí na tady tu hru. Já to nedělám poprvé tohle, Juňáči, já to nedělám poprvé tohle. No, dopak trolí, vole, debila se spadla, ty kokotko! Kurva, vole, my tam máme být dřív, ne, jinak oni! Dělej, nastupuj. Ty naskakuj, pičo, ale neobcházej to semka, naskoč sem! Kde jsou? Já nic nevidím. Vrtulník není, chlapi. Mají vrtulník, nemají vrtulník. Vlastně, kde jsi schovaný? Křovíčku, u hlavní. Jo, zase tam jako by jsem byl já? No, podobně. Jo, stejně, asi ve stejném možná křovíčku. Tak jeď, Mori, znova to sami. Pozor, borci za náma? Za mnou střílí. U mě, je to u mě, jsou u mě. Dobře. Jeď za nima. Jo! Jedu. Co tady židličky? Čekám. Vidím tě. Rozeš ten plot nalevo? U toho stromečku. Mám je oba. Pojď, jo, dobrý. Pojď, nastupil jsem je všechny, vole, jedete. Kamo, ty jsi kokot. Ty jsi tupý kokot! Ty jsi tupý kokot! Cuky nás vybrenil. Cuky nás vybrenil. Kokot. Tak pojď. Už má jenom motorky, oči. Stojím. A teď je kamo zničím. Pozor, oni jsou před náma. Hební potvoro. Pozor, před náma. Cuky nás vybrenil. Kamo, totálně na... Ty piče, musíme strašně vyhápanej teďka.
Mrtvej? Prezident za kulometem, to je pruser tohle, chlapi. Pičo! Dobrý, po mně střílí nějaký motorka. Dojebo, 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 dojebo! Hodně ty pičo. Cedule, já se koukám na něj. Kámo, Suki musí být strašně happy teďka. Jeb na to! Pachaj, jde instrument. Ne! Jak se to, jak se resetnu, jak se resetnu? Prostě se resetneš. Proč střílíš po mně? Říď jako říď. Jo, to byl botmen zezadu, já úplně proč po mně šutíte? Jak se resetnu, botmen, řekni to! Držíš si už víc, jak jsi mrtvý. Co se, hoď pod sebe, chceš. Tlačítko, mačkej. Já nevím, co po mně chceš. Po pneumatikách, po pneumatikách. Já nevím, projel, snažím jedu, se jedu, potom, jedu potom. Huňáš down. To je čurák, vole. Cuky pojebanej, hej. Dobrý, huňáš down. Ale máte ještě jednou za sebou, jo? Jednou já vidím, zádek. Já vidím. Snažím se vás dojet, hoši. Já jdu potom, já jdu po pláži, jebu to. Já to vidím, jedu. Hop, hlavně, ty pičo. Hlavně řidi, hlavně řidi. Ty hlavně, abych se nevyzikal, abych tě nevyklopil, viď? Jak tě mohu zabít za Cukman? No protože mě prostě zabil, jsem měl C4 navolený, že jo? Jsem mrtvej úplně aucem už. GG. To v prdeli, my to vyhráli. Prostě ty vole, Cukyho taktika byla lepší než tvoje boutí. Jakou měl taktiku? Špatnou cestu jsi tam vole za to zaházel, bombama. Jakou měl taktiku, mi řekni, já jsem nic nezaházel. No odpálil nás prostě. Píčo, to je tak. Ty vole, oni se ale spawnujou přede mnou, to je docela já ten nebyl, dobrý, já dobrý, jsem odrepil tu C4. Pozor, u mě? To je v klidu, já mám dost hápek, můžeš jet. Jo, tak já jedu. Oni tady pořád jezdí ještě s tím prezidentem. No protože musí dojet, že jo, oni ho musí dovíst. Já mám HP. Bacha, on se tady připravuje na útok. Ale do jakého místa? No na letiště. Nebo možná jinam zase, já nevím. Jsem mrtvej! Ty připravuje na velký hop, no možná to. Nice! Pěkně, dobrý. Jdete, už jsou všichni mrtví. Ty píčo. Ty vole, jaký double jsem si tam dal na ty C4, ty vole. Oh. To bylo dobrý, jo. Ty jsi tam dal double? No, jo. Jako motorku i auto, vole, jsem jim sundal tím. Ne! Ty pičo, ty... já slyšel jenom ne, ty vole. Já jsem... Tak. Teď už radši nebourej. Ne, nebudu, nebudu. Kámo, tak tohle by se prohráli, tak se poseru asi. Chlapi, nová taktika. Já musím být střelec, já musím být střelec prostě, chlapi. Tohle to jinak... jo teda, to tohle musím. Nejde. Musíš být ale řidič, vole. Co mám? Já, čo, ty jsi říkal celou dobu hovna. Kama. Ale hovno! Co tady zkoušíš, vole? Ty jsi viděl úplně hovno, ty jsi byl štěhoří, ty jsi šál, vole! Tak nás nebude zkoušíš, vole! Zvíš, kámo, tamhle se otočil, jsi úplně vyhodil, ty pičo! Já bych potřeboval ty počítače, aby jsme tohle vyhráli. Ty tady na mě házíš, ty jsi úplně ničemu, ty vole! Teď kdo vyhraje, tak vyhrál, je to na 3 vítězní, pak se mění týmy. Ty vole, tak tohle bude těžký, ale. Jako auto s kulometem to chce, podle mě. No to je na píču, kámo, právě no, víš? S autem, ten vrtulník je takový, no. No ten, to auto, co tady máme, tak není obrněný, takže ty, oni ho zabijou jako hned, no, ono je mrtvý hned. No. Takže pro tady ten, tady tu jízdu je nejlepší vrtulník, ale to je v píči potom, no. Tak vem vrtulník s fastou a pojedu autem. A k čemu to je pak, Cuky, ale? Nebo já vemu motorku. Ale... Já je budu sundávat tím, že já vystoupím třeba a vemu toho, že jo. Cuky, to nevíde, to ti říkám, že prostě nevíde. To musí být, kámo. Cuky, to je píčovina, to je... extrémně k hovnu. Je to k hovnu. Nechceš fakt nastoupit do toho vrtulníku rychle? Oni vemou vrtulník teď poprvé, nechceš určitě. Nastoupit rychle do toho vrtulníku? Když tak... To už je jedno. Protože tam jsou ty dva těžký kulomety, ty nemáš... Já se nemáš... zkusím postarat ale o toho botmena, chápeš? Dobře. Raketou. Já zkusím najít botmena prostě. Ty jsi tam zakopu, pičo, hodně jsi tam přisál, zda ty kouto. Prezidentem skočil do škarpy, vole! Ne, teď já... Průser, chlapi! Teď budu prezident možná, to bude průser. Teďka jsme toho káda dojebali, protože jsi toho říct na píču. Už mě nezajímáš! Ticho, chlapi! Zastřete se! Nejsem prezident, díky bohu. Jsem prezident já. Díky bohu, že to je se spolu. Super, největší koko, tak to easy win. Dobrý, to dáme. Win, ale. Tak, připravím si explozivní munici. Kámo, já si zkus, prosím tě, nechcípnout, jo? Máme to, pokusím máme se. Máme hlavně na mapu. Na ty minulý mapy, co jsme hráli, tak ta celá taktika by fungovala strašně dobře, ale strašně. Tady je to k hovnu. Dobrý, jsem v nějakým křoví, ty koko, tady mě nemůžu, nemáš šance najít, jako. Mělčí, jestli se fakt znamená, že někdo najde, tak jako. Tamhle. Tady někde. Uprostřed, dobře. Uprostřed, tak já jdu už. Šel tam, tady, ty vole. Tady by mohl být, víš, někde. Jsem co nejdá od nich to jde, jakoby. Kámo, tak teď oni vždycky hned vyzvednou, instantně, kámo. Ne, protože jsou, vole, frajeři. Takže jedou prostě na to, na rychlost a my na taktiku. Oni musí být domluvený vždycky na nějakém jednom místě, vole. To jsou, no, bez tak. Hala, počkej, já se kouknu, odkud jedete. Jo, hala, přijedete úplně ke mně přímo. Ta cesta teďka, jak zatočíte doleva, tak přímo budete u mě, jo? Já jdu počkat, odkud oni budou přijíždět a zkusím je zničit. No teoreticky je můžeme odchytnout, jako... Oni přijíždějte i odsaď, ne? Tamhle, no, tamhle. Jo, už jedou. On bude tady někde, tak kámo. Tak zkusíme sejmout, jako? Zkusíme sejmout vyloženě botmena. On bude zase nastavovat. Já čekám na botmena, vole. Vrtulník zase, jo, počkejte. Mám na cestu už? Je tam vrtulník, počkej.
Stůj, jo, stůj tady na ty křižovatce, stůj na ty křižovatce, stůj na ty křižovatce. Tady je vrtulník, ty kokote. No tak já jsem u ní, ale já jsem tomu křoví. No to jedno, já je nabejtím, vrtulník jde za mnou. A vrtulník musí ke mně. Vrtulník musí jet ke mně. No tak ty pa, ale buď mi. Už jde k tobě. Tamhle je prezident dole, vidíš ho, spawnul se ti. Ne, jo, pod tebou. Jo, vidím. Posílám raketu. Vidím, ale nevidím. Jo, není, nevím, kde. Já dostávám heli, hrozný heli. Přistávaj. Oni mi našli, mi dementi! Ty se kokoti, vole, tupí, vole. Já dostávám hrozný heli, kluci. Ne, lipo. Já jsem nice. Jo, počkej, nice. A je to prezident. Takže auto je mrtvý, nevím. Tamhle je botman, já vím, kde je botman. Fakt, vole, ty jsi úplný kokot, vole. Dělej, pojď sem. Děláš se prdel ze mě? Potřebuji tě. Jak tě mohli najít? Strašně, že potřebuji tady. Oni neví. Oni nemají ponětí, dobrý, já jsem v křoví. Kámo, to jsem nežral tohle. Vem to nějaké auto, vole, nějaký vozidlo, dojďte ke mně, vole. Za mnou je borec. Já vím. Ty vole, já tady nemůžu obět, halo, co to je? Do píči. Co to je? Oni jdou po mně, hoši. Au. Už jedu za váma. Teďka u ty cesty, teďka stůj. Dělej. Jdu. Teď jsem ti zachránil život, ty smrde. Jo. Cečko. Ty vole, mám jasný můl. Ty nebyle. Kamo. Já jsem mrtvej, vy kokoti. Jo, on už je tady. Kamo, to nemůžeš kolnout. Yes! Jo! Já jsem tam všude házel granáty! Já jsem tam naházel C4, vole! Yes! Dobrá práce! Ty vole! Já přijel přímo vedle toho auta, vole! Ty brďo! Máme to oči! Ha! Vy jo tak! Ty jsi hovnič! Kamo, ty seš kokonu nějaký! Ne, vy jste kokoti! Kamo, ty se tam chcípl ještě tím, než ty mám mohl vůbec si vyzvenout! Já si ti říkal stůj a ty si ho do hajzlu! Mě ty do mě šel vrtulník, vole, jak by si chtěl, já bych tě vyzvenul! No, vole, normálně se zastavil, abych naskočil, už by mě nemohl sejmout, že jo? A já bych pak sejmul. Ty pičo, to jsem nehrál, to nežím, jak tě mohl najít? Já mu prostě to udělat dobře, že jo, na mě se zastupoval. Tak co? Tak co? Tak co? Já jsem prostě nastoupit. Víš co nejlepší vrtulníka, ty chceš nastoupit ze špíčů? Počkej, chcete si... Počkejte kluci, můžu vás rozdělit? Tady šoupou! Já ti řeknu, kdo to posral! A huňák, prostě hodná! Chcete se... Prostě se dělá nemoci! Kluci, víte, co se stalo? Kdo je první v tom autě teď? Já. Tak to posral Lipo, protože on projel kolem něho a on se nám spawnul na mapě, kde je. Cože? Jo. Tím, že jsi projel a já jsem tě pak zabil, tak já jsem tě pak viděli na mapě. A já jsem díky tomu věděl i kde je botman, myslím, já jsem byl hunter, vole, dobře, botmana. Dobře kluci, teď vám dám na výběr, kdo chce být s kým? Tak dáme MBL, vole? Já nechci huňáče, ale vole. Vole, dementi, vole! Kámo, já jsem spravil na základ si dementi, byste měli dali, vole. Na fotbále! Viděli jste, jak se mnou skočil, vole, s prezidentem do té škálky? Oni jedinej úkol z posilnici, a asi pětkrát slyším, že se vyboural. Pro content, držte píču. Kámo, mi se to fakt ale líbilo, protože my jsme jeli všichni. Za prvý, já jsem vyjížděl, jak jsem tě začal střílet, Boťo, a Cuky vyjel z té zatáčky a dojebal mě. Pak najednou, a najednou fakt začal řvát. Oni jsou příkopu, já jenom jak se to stalo, kurva. A jenom vidím, že Lipo zabíjí, říkám, aha, huják řídil. Já jsem koukal totiž na minimapu. A najednou v NPCčku tam se točilo těstě přede mnou. A prostě mě hodilo do škálpy. Jednou jsem nebyl za klumetem a všechno se posralo úplně. Je to tu, co vezmem, vrtulníček? Vemte si vrtulníček a já půjdu na solo misi. Umíš si postřílet? Já jsem attacker. Jo, je to správně? Jo, je to správně. Nebezpečný dříve, ty jo, motorky, nebo ne? Já beru solo mission a vy dva chlapi zkuste si poradit vrtulníku. Vrtulník, jo, kámo. On ještě bude střílet. On je spolehlivý, jakoby střílet. Kámo, střílem fakt dobře. Uvidíš, kámo. To je příliš huňáč, huňáčovi se nemůžu svěřit už nic. Čus. Doufám, huňáči, že to vyhraješ teď. Ty řídíš a streamem, on nasadne k nám, ne? Či? A jenom ho prostě, jenom ho půle dovezeme. Že prostě vezmeme jen auto, hej, nebo to zkusíme vrtulníkem. A nechci... Já bych, ty vole, nevím, jak chceš ty, ale vrtulník je takový jako debilní. Já budu střílet, ty budeš řídit a on pak nám nasadne. No já by, nevím, no, ale když dvě, auta, semka. Dvě auta taktika lepší jakoby a ty už zase prostě, ty furt se dáš mimo. Ale píču, když jsem tam, vole, nevím, nešlo to prostě.
Hoši už poměrou, jo, už poměrou jakoby. Ale já jsem v křoví u letiště. Křoví u letiště stojím. Oni letějí vrtulníkem, jo, mají vrtulník. Když tak Huňáči, ty můžeš vystoupit a dát mu normálně tou, jo, raketou. To já nebudu vystupovat, já jsem za kulometem, on řídí a vole, prostě ty nasedneš kam a čus. Hledej ho, kde je, hledej ho. Hledám, do křoví, krop křoví a on se možná rozsvítí červeně krozer. Ale oni jsou teď přímo u mě, To už jsme na cestě, Oni tady prostě prostřelují každý jedno křoví, kámo, já možná skapu. ETA minuta. Ne, nehejbej se, když tě náhodou sejmou. Ne, v pohodě, já se nehejbu. Já jdu připravit pasíčku. Jsem nenažraný. Jestli pojedou tudy, tak se, kámo, dolítali. Střílej, ale břehu, buď u toho břehu. Budeš někde, seš někde u toho, seš někde u té silnice odkud? Přímo u letiště. Kámo, trefil mě několikrát už. Dobrý, já doufám, že mu to neukazuje asi. Dostávám hrozný jeby. Dostávám. Dávám jim. Dostávám, musím přistát, jsem píči. No dobrý, kde dobrý, stůj, zpomaluj, běžím. Mám vrtulník. Dělej, střílej po něm. Kamo, tak. Já jsem dostal hrozný jeby. Jsou v jednom autě. U toho břehu, já jsem to věděl, že tam je. Nice, vybíjám. Běžím se před tebou. Pojď. To je ten druhej. I vole. Tady už jde rychle. Jo. Dobrý, jsem safe. Bomby. Je mrtvej! Nice. Ale neprezident. Jak si přesednu? Nevím, neřeš teď. No, já jsem chtěl ke kulometu, že jo? Já vím, no. Najděte prezidenta. Je tam někdo vzadu, kámo? Jo, je, teď už jo. Tam je prezident. Já jsem to věděl, že tady, kámo. Zabil. Já nevím, tady se nedá přesednout, že jo? To je GG, no. Tak to bylo hodně rychlý, no. To bylo dost dobrý. Ach jo, kam. Tvete mori mě si mu dobře. Jsem mrtvej. Zapasem řidiče. Yes! Ty jsi to udělal, ty píčo. Kámo, co jsi za tým? Že byl u toho břehu, já jsem to věděl, že tam byl. Prosím tě, drž upu, teď nebyl u břehu, teď byl v tom hangáru celou dobu, co jsem já lítal. Líknu vám taktiku, řeknu ti to, Čundo. Dobře, pojď do mě. Čum, mám taktiku, která no. Jako na tyhle mapě moc nefunguje, ale na té minule by fungovala. Čum, když máš toho instrugenta, no. Tak si přilepce čtyřku napředek no. A rozjeď se do někoho a odpal to. Co? funguje to. Já jsem to dělal celou dobu. A my jsme, aha. Čum, vy dva pojedete v jednom autě. Když to moc ale nefungovalo, jakoby. No protože tady jste vole vyjezdili v křivky a takový a vy jste měli motorky a ne ty, že jo? Ty vole, ten vrtulník je hrozná opičárna. Já příště musím dál, vole, ale tam je blbý, že ten mě se ale to prostě spawnulo na poli. Ale to auto jako? Já jsem se spawnul na poli, pánové, ale. On nám musel dát, vole, jednu C4, že jo, jak jsme projížděli tím. No dal nám hrozně C4, vole, to nebyla jedna, vole, raketu. Tak když ty prostě můžeš vystoupit, že jo, a jednou můj raketou, vole. Já bych ideálně jako by zase střílel, takže chceš vzít vrtulník. Vlastně máš numeriku? Mám. Tak jedem tam s tím. Jo. Jeď s Huňáčem jděte za vrtulníkem a já jdu motorku. Jo, vrtulníkem, jo. Yes, ty střílíš, jo, Huňáči, musíš je trefovat. Kdo je prezident? Já jsem, ne. Dobrý, tak ty je. Je. No, tak aspoň jdeme. Dobře, co mám dělat, pojď, řekni mi. Na instrugenta mám si dát tu C4 teď, jo? Jo, hoď ti zepředu na instrugenta. Tak, a my vydržíme třeba asi 44, já půjdu střílet. A dobře. Když prostě budou problémy na blízko, tak ti to odpálíš zepředu. Dobře. Myslíte, že budou tam někde? Nevím, kde bude. Kámo, Mori hospody u letiště v křovíčku, no jako. Jo, většinou u letiště v křoví, no. Taky mě tam prostřelovali hrozně, vole. To zkoušeli mě třeba třikrát hitli, kámo. Tady je letadlo, vole. Může být někde tady prostě. Nevidím ho prostě. Bude někde tady u mě. Ale počkej, kámo, uděláme stratu. Pojď, dřív než dojedou, pojďme zkusit vystřílet. No, nedělal se snažím jako střílet každý, no, já vím, každý ale strom. Je. Oni se chlupy hodou. Je, to by šlo možná, no. Mám vrtulník, vole. Mají vrtulník. No, mají vrtulník? Jo. Tak to uvidí. Tak to je sejmeš. Tak se jde schovej, kámo, v křovíčku. Buď nebo křovák. Jsem v kontejneru, chlapi. Co děláš v kontejneru? Jsem v kontejneru. A střílej dva, nebo střílí jenom jeden? A seš na cuky? Držte píču. Já jsem psem. Kámo, on střílí do toho kontejneru. Fakt? Kapi, potřebuju vás, jeďte! Nevidím je, nemůžeš na tady tu stranu, nemůžeš jo, na tady já stranu. Vím, no. Připrav, když tak můžeš flairu, fast si připravit. Nemůžu. Škoda. Kdyby si vystřelil z okna, víš. Skoro zničený vrtulník. Máme zničený vrtulník, no, skoro. To už jedou, střílej. On má motorku. Vydrž. Zmrde, a ty jdeš k zemi. Dostávaj hrozný. Pojď. Kolik vydrží, už bouchni. Hoří na vrtulník, Kámo. Dobrý, mám je. Já jsem se zločila tu blbou stranu, bohužel, no. No já vím, no. Nemám. Tady je borec s motorkou. Dobrá, vidíš? Já jsem vyskočil omylem. já jsem vole zvláštěl G, teda F. Ještě u toho. Mám, zastupu na stupu, mě to nejde nastoupit. Mám ho, střelce.
Nice, nice, nice. A kde jsou teďka? Kde by jim ty pičo, on jde řídit mori nebo kdo? Mám ho! On je ale neviditelný píčku, skurvenej! Já jsem ho nemohl střílet, protože byl to invisible. Kapi, co děláte? Já potřebuji vyzvednout! On je... What? Co děláte, Dominik? Nestíhám kropky, nestíhám ty kropky. Další mrtvej. Kam oni střílejí invisible mrtvej, modu. Mrtvej, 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 mrtvej. Píče, já jsem ho nemohl trefit. Botmana, botmana, botmana. Ale oni už... Kam oni jsou tady zas dva, kde jsi, Huňo? Já jsem ale střílel je tam. Drž hubu, drž hubu, drž hubu, rovně, tady jsem. Jsem má prosím pneumatiku. Výborně, výborně. Promiň. Mrtvej. Další. Mrtvej. Ale ještě nemají prezidenta, jsme v klidu. No nemají, ale vystřelili nás, že už. Ty píče, jsem mu dostat dřív, než jsem. No. To je pro teď ho nabírá. Teď nabírá prezidenta, já jsem dohrál. Jo, on je u mě. Já mám. Jeď. Jedu, ale já mám low HP. Oni si spektátu, jo. A jo. Já jsem vystřílel, ty vole, jsem gečkem! Ale Huňáči, jakoby já jsem tě tam neviděl. Já jsem tam fightil s Fasiu vždycky. Teď jsem tam doslova, vole, vstřílel po nich. No, už jsme dolétali, vole. Já jsem dal F-ku místo Gčka, prostě jsem mu zezadu. Já jsem střílel po jednom, jak ti tam střílel právě a vole, dostal se zezadu, že jo? To by to byly značný jatka. Ale tahle taktika by fungovala dobře, kdybys nevyskočil. Jo, já jsem nevěděl, tak jsem zvášil všechno, že jo, jakoby. Počkej na mě, pojď, já chci jít s tebou, kamoš. Tak dělej, ale ty nás doženeš, my jsme jeden ve dvou, my jsme pomalejší. Jo. No tak tímhle tempem asi ne, když jsem přišel, já vás stojíš na mapě. Drž mě, já jsem, myslím, že to prorazím, ono to nešlo prorazit. Tak jo, tak jeďte, už to dojeďte. Já jsem myslel, já jsem jim zničil to auto, že jo? Nebo zničil auto, já jsem je zabil v tom autě. To bylo dobrý, jo. To mohlo být huge. Že pak, vole, si spawnul botman, vole, a byl ještě neviditelný, yes. Tak zase nebudu ani střílet, vole, že mě zabil, víš co. Takže já bych jenom jsem chtěl říct, že kdy, jak, v jakém týmu jsem já, tak ten vyhrává, jakoby, jo, jenom jako, just, a jako, jenom tak jako říkám, jo. Ne. Huňáče, takhle bych ti to řekl, vole. Huňáče, dobrý návodou hráč, vole. Kámo, není, fakt není. Ty pičo, ty pičo, trik. Chceš si dát Huňáče, ale pán další? Chlapi? Nemám. Umřel jsem. My taky. Ne, ty jsi debil. Dobrý! Počkej, já se jdu na výzvy, jdu na výzvy, dej. Kvůli mori má 5 kilů. Já mám dva Huňáči, jak jsi střílel, jako by. 100% Huňáč, 100% Huňáč to postral, že jo? No, to bylo jak jinak. Kámo. Kámo, jsi úplně smutný tam. Prej, mori má 5 kilů, no. Já jsem teď štěpal tou, že tím SMGčkem, oni jezdili ke mně, já jsem střílel hlavě SMGčkem. Vezem si vnitří motorku? To je pičo. Hodně nebezpečný. To ale nás dojebou, když budou mít kulomet, co? Ale oni mají špatný kulomet. Oni mají dobrý ne, kulomet. Oni mají tu dobrý kulomet, ty tak ne. Teď vám vemu auto, protože motorku se pak respawneš. Vezmem vrtulník je taky na píču. Oni nebudou čekat auto. Auto máte dobrý. Ne, vem auto, musíš dobře. Auto. Dobře. Pojď, dělej, nastup rychle. Jo. Dělej! Jo. Dělej! Já budu doufat, že pojedou zase k dementi stejnou trasou a připravím tam na jedno místo 504. Oni jezdí prostředkem. Dobře. Kde je prezident Huňáč? To bychom mohli zvládnout, Fasťo. Dáme prostě, co se dvě auta. Dáme jedno. A jedeme, že budeme střílet a vystřílíme ty píču si, vole. Okej, chceš kulomet, Fasťo? Já budu řídit? Okej. Máš dobrý aim, to by mohlo být. To by mohlo být. Ale jdu dál od toho, jdu dál od nich, jakoby, nebo od toho místa, kde přijedete, budu v takovém statku, jakoby. No tak to jsme v píči. Nebo já vím, kde to je, ale... Teda? Nebo co? No, to je nejlepší nikam většinou, neběhej. Co nejblíž, ale... Schovej se, my tě najdem. Jo, jakoby nejsem přímo teďka na něj, jsem to, jsem v křoví nějakým tady před ním. Jo. Křoví před ním u statku, jo. Kde je to letadlo? Kde li... Tamhle vidím, před náma letadlo. Koukej se, ale do stran. Tak to musí být tady někde. Tady jsem byl v tom kontejneru, v tomhle zeleným jsem byl já. Zkus se kouknout. Počkej, podívám se. Jestli pojedu po hlavní silnici, tak jsme v prdeli, chlapi, jo? Nevidím vrtulníka černoprdelníka. Tamhle u tý stodoly úplně velký, nebo? Jo, tý vzadu. Ale teď, když pojedete hnedka po ní zatáčku. Ale mají vrtulník nebo nemají? Jo, jeďte tam. Hej, kurva, můžeš mi kole autnout ten vrtulník. On furt neodpoví. Objíždí to, oni objíždí. Ty pičo, jen to se vyboural. Píči, teď jsem to rozsekal. Jo, ale my se tě ptáme na vrtulník. Jo, dobrý, tak. Mají vrtulník! Hosej mě to pro mě. To je otázka! Jeďte teďka rovně, teďka a stůjte. A už odpovíš! Stůjte, dobrý, jsem u vás, naskočím. Kam on neslyší nás, ale! Dobrý, zčilujte, a jdeme. Jedou, už jedou. Vlevo! Je tam? Už je prezident u letadla! U letadla je prezident? Ne, tam je ten borec! Ty co tady, Botmane? A ty to budou vyzvedávat!
super, Lipo, fakt super. Vlastně, když tak se otoč, oni když tě střílí doza, tak tě nezabijou. Ty pičo, aha, sorry. Jo, to pardon. Se mi stalo taky velmi pravidelně. Tyve, ty jsi Botman úplně... to dosral, teď o nich ani nevěděl. To je pravda, ale jako Botmane. No, protože jeli úplně jinudy. To píči, já nemůžu. Sorry, chlapi, no, jako... Hámo, Botmane! Tyve, to si jako ale nemohl aspoň koukat někde do píči. Nice. Další jede. Mám ho. Nice, dobře. Nice. Kamo, pojď ho do píči. Ale tak jako byste taky je mohli spotnout, to jako není jenom na mě. Ale teď oni byli u toho letadla, my jsme projížděli tam ty kraje. No já jsem čekal tou cestou, oni si to zastavili u letadla, vole. Oni proli kolem tebe někudy. Nebo spíš se čtyřky, ne? Stalo, kdybych zmáčka, F-ko. Tak vystoupíš. Ale mohl zkolautnout ten vrtulník, jako by, no. Když jsme se ptali, víš, jako říš, že ne. Jako my jsme se tě pětkrát ptali na vrtulník a ty, tak si ho sejměte. Jo, takhle, jo, já si myslím, že ho vidíte, ty vole. Mají vrtulník? Sorry. Jo, dobrý, já jsem to že ho vlastně vidíme a neptáme se. Ty jsi druhý úňáč! Nevadí, ježiši, bachat se na silnici. Botman řekl, dojebal se. A aký vole. A mě dojebal kulomet podle mě, já jsem uhl. Nemají vrtulník, Botman, kdybyste se ptali, jo? Dík. Dobře, Fastio, dobře, to už máme. Prdele, vole, Botmane! Botman spadl, vole. Jedno kolo, prostě. Kámo, Botmane! Jedno kolo se prohrálo, no a? No ale ty píčo, takhle debilně! Já jsem přežil. Do komentářů poprosím, Botmane drol s dvěma L. S velkým T. Kámo, ale my jsme se tě zeptali třeba 30krát a ty tak ho si mějte, ne? Já jsem vám nerozuměl. A ty furt, hej, slyšíte mě, hoši? No já jsem právě, že byste mi neodpovídali na moji otázku. Ale my jsme se zeptali první ale... a ty začal spát mluvit úplně se moje, prostě, jak kdybys, já nevím. Kámo, Botman na to prohrál kokot, že jo? Nebuď v klidu, my se huňáče ptáme 30krát, jestli máte vrtulník a on, tak si ho sejměte, ne? Prej huňáči myslel, že už máme vrtulník, takže dobrý kámo, oni vůbec se nevěděli. Ale Botman si to posral. To malý věci, ale. Teď bude Fascia prezident, ne, my jsme vlastně ty Huntři, to jsme v píči. To má, co mám říct? Vždycká sezóna, no. Co mám říct? Nevím, beru vrtulník prostě. Tak jdi s ním za zhuňáči, vole. Tak jo. Musíš to dát tentokrát. No jakoby, pokusím se, viď. Kámo, vy legit můžete na tu cestu naházet C4, jenomže já tam většinou nejsem o tolik dřív. Víš tu kterou přijíždějí. Já vím, co myslíš. Tak prostě je od C4-kovat, vole. Já nevím, jestli sem tak rychle dostaneme, ale můžeme, no. Že to musíš vystoupit, vole, a to je takový, že... No huňa, jo, musí taky, no. Musí, a jo. No, z vrtulníku to prostě nejde, kdyby to šlo z vrtulníku házet, tak je to... Tím činžení kopat. Jako já to můžu zkusit tam dojet na motorce, vole. Prezident, jdu umřít. Beru si motorku a najdu to, okamžitě najdu. Neber si motorku, jo, bez insurgenta, bráníš ty kokote. Jo, no jo, vlastně, my nejsme vlátači. Ty jsi hloupej, ty jsi tak hloupej, kámo. Jak ty si mohl vydělávat milion měsíčně, vole, to nechápu. Když se podíváte na to žlutý kolečko, tak půjdu dole nahoru. On nesedí se mnou, on nechce střílet, Lipo, on jde sám. Ale ty máš ani C4. Vždycky jdeme dvouma autama, vždycky. Botmane! To jsem v křoví. Řekni mu něco, ale. Tak stůj, pičo. Papi, jsem úplně nahoře, jo? Oni letí vrtulníkem teď... a jedou autem. A tu hlavně jim zamrdat tam. Musíš se zase sejmout před tím nebo ne? Nebo to aha, že to je Lipo už umřel. Tak dobrý. Už máme výhodu, kluci. Co tam asi hádej? Nemě zkusit dál sejmout nebo ne rovnou? Nebo to právě radši bych nešel. Tak, bude, já bych radši nešel teďka, je sejmout. Kde má spawn? Tam je vždycky. Motorka a vrtulník. Stůj! Nemám názor. Stůj, pičo. Dobře, možná, že dejte do komentářů. Mor je troll, Botman je troll a Lipo je troll. Mě, jo, my už jdeme, neboj se. Molita tady vrtulník a jezdí asi motorka. Takže Cuky je motorka? Počkej, kdo řídí vrtulník? Já projíždím křoví, vole. Já jsem tady rozházel C4, kámo. To musí být. Asi Fascia bude asi řídit, vole. Jsem v křoví. A kropí všechno, co viděj. Chlapi, z vaší strany jsem úplně na druhé straně v kruhu, OK? Já jdu trošku jinudy, protože oni budou čekat, že půjdem tudy, takže pojedu jinudy trošičku. Jeď po té cestě a jeď furt. Pojď, střílej, pojďem, dobrou mu dáváš. Jo, oni jedou ale úplně jinudy. Oni jedou tamhle někam dohor. Tomu statku úplně napravo nahoře. Jako tady? Tamhle jedou, přijíždějí po polňajce. Pojď, dávej mu, já tě zastavím, pojď. Střílej po nás. Já jsem mrtvej, já jsem ani nevěděl, že jo. Nice! Furt rovně, jeďte. Zabijí mě někdo. Nalevo ho máte. Ty pičo, to bylo jako rychlý sejmu. Bylo jako hodně rychlej, no, vrtulník. Tamhle jsou, že vidím. Já nemám C4, ty vole.
Ten Cuky za náma není mrtvej. Jinej zase. Tady jsou dva, střílej. Máte tam tři kolem sebe. Mrtvej. Posílám raketu. Já prostě nedokážu ani dojet, píčo, abych tam hodil tu C4. Stej volem, že jsem mrtvej. Kde? Stoj. Člověk před tebou. Pozor, tady, za náma. Je ve stodole, ve stodole. Jsem chtěl RPGčku, že jo, ale bohužel. Kámo, kdo ho... Aha. To píče. Normálně RPGčko, vystupa, jebni můj, teď nastupuje prezident. Nasedám. Dělej, pozor, je tam borec. Dělej, nasedej! Snažím se, to trvá. Go. Dobrý, jedu. No hej, kámo, já jsem zachránil. Spekti. Pro mě, kámo, ale já to nestíhnu prostě, do píči. Jsi pičo, Lipo, ty jsi úplně na hovno střelec, kámo, jako seriózně. Nespekti, kámo, ne? Co, když jsem zabil toho z toho RPGčkem, kámo, ale po 50, po 50. pokusu, ale až. A on se schovával, on měl kvéčko. Ty pičo. Jedu, ty vás dobře řídíš jako kot tady tom. Kouším jim nadjet, vole, ale tak ne, ty jsou šutry, ty pičo. Tak chtěl po nich vyskočit, hovno. Nedoženu vás hoši asi už, je to na tobě, Fástio. Šuběk jedu. On sebe pochválí a mě zejtí, vole. Šuběk jedu. Čup. A očumím, ve vodě. Držu bu. Držte to. Oni nemůžou. Drž se, Boďo. Jedu cestou, tudy motorky jsou horší. Zabil jsem ho! Ty vole, no, gratulace, ty vole. Úplně hodnu seš. Vole, pičo. Mám málo. Tak mě sejme. Kámo, co mi je? Ach jo. Dobrý, můžu se nějak zabít, můžu. Cuky se... Největší longshot. Cuky, kvůli, co se... To je Magor. Kámo, proč mi to spawnuje na druhý směr? Pičo, a to na, jak nás rychle tak rychle sejmul v tom vrtulníku? No protože vy než jste si jich všimli, vole, tak oni po vás stříleli už půl hodiny, ty vole. No já jsem prostě nemohl vidět, že zase s tím kulomatem jsem neviděl. Poslední přeživší. Nebo. Nechci nic říkat, ale asi to nedám. Předvedej mým show aspoň. Ale byla ten zakončená, kill, ten kámo, kill. Byla zakončená třešničkou na dortu. Co to dělají, kámo? Ty pičo. Já! To je Magor. To je frajer, já jdu, aha. Já jsem, kámo, zmátnul je a i sebe, jakoby jsem zmátnul. Dobře si je sfejkoval, no, že to je letiště. Jako já jsem to tam teď podělal, vole, jak jsem se tam zastavil od ty šutry, vole, já jsem se musel zabít, abych se spawnul aspoň blíž u nich, vole, a spawnul jsem se stejně daleko, takže. Já jsem vyskočil, že měl jsem dvě rakety a jednu jsem si vystřelil a pak se zabil Lipo, nebo kdo to byl. A já chtěl říct, že tam byl jakoby jeden se s SMGčkem sice, ale druhý s RPGčkem, který nás plánoval odpálit. Prostě, toho, prosím tě, nebrej zase, jo. Na toho jsem bulíku, si počkal. Bulíku. Ale ono ti to nemáš odnosit. Okej, já čekám říš, vole, kam jedeš. Já jsem to viděl, vole. Já jsem do hajzlu. Já jsem se zmátnul ještě teď, vole, trošku. Drž se. A ten říkaj, že jsem to neudělal dobře, kámo. To bylo na konci hezky. Winner! Dobrý, to zajímá. Kámo, ono fakt by možná bylo dobrý, kdyby nás fakt bylo ještě víc těch hunterů. Jo, nebo to určitě. Nebo nastavit víc životu, protože ono fakt jako... Ono by to chtělo víc hunterů, než těch co ochraňujou, vole. 3-0, jakoby 3-1, no, Lipo, jsem rád, že ani Matika ti nejde. 3-0. Kluci, ale držilo se vám dobře, ty vole, nevadí. Dámy a pánové, děkuji mnoho krát, co to vědíkou, pokud se vám vydali, protože dejte lajky, komenty, já to moc rád. Všem důležitý máte popisku, jako třeba můj merch, budeme se něco pořídíte. Máme tam novou kolekci, školní edici Golden Edition, takže budeme se něco koupíte. Má tam samozřejmě taky hackery na Levnošupu, na našem spolupracujícím e-shopu, který nám tady zařizuje celý barák. Takže když tak, tam nakupujte nějaké hackery a i cokoliv jiného. A zatím se jíte krásně, ahoj! Čus! Prielo.